Čau všichni. Takže lidi, jak jste si všimli, jsou tady Vánoce. A kromě Vánoce tady ještě co? Ne, neříkej to. Pololetí. No a když jsem si tak říkal, co bych tak mohl natočit, tak mě napadlo, že všichni vlastně teď točí jenom vánoční videa, ale nikoho by ještě nenapadlo dělat něco se školou, nebo s pololetím, nebo s něčím takovým škaredým. Takže... Jo a vlastně jsem vám zapomněl ještě říct, abyste byli cool, tak klikněte na ten zvoneček, co je vedle tlačítka odebírat, abyste věděli o každém mém novém videu. Takže typy studentů. Tak jo, děcka, kdo teda dneska chybí? Lucka je tady. Martin je taky tady a Kuba. Díky, kámo. No a Kuba teda chybí, ale kde jsi byl? Co, já? Já jsem tady celou dobu. Ale... Tak jo, žáci, dneska budeme probírat druhohory. Druhohory. Jak všichni víte, tak v téhle době žili taky dinosauři. Prostě ty věci z Jurského parku. Můj oblíbený je Tyrannosaurus, který měřil 12 metrů, byl vysoký 6 metrů, měl asi 52 zubů a byl to vlastně jeden z těch nejobávanějších dravců celé té doby. Další je třeba Brachiosaurus, který byl vysoký skoro 10 metrů a živil se hlavně Denisy! Tak jo všichni, asi jste si všimli, že vedení se zase rozhodlo udělat pár změn. Ne, nevím proč, ale nebojte, není to nic radikálního. Jen bych vám to prej měl říct, abyste za mnou zase nechodili do kabinetu. Škola se rozhodla zrušit Wi-Fi. Od teď nejenom, že nedostanete hesla, ale Wi-Fi se úplně ruší, takže jste bez internetu a budete mě muset poslouchat. A já budu muset něco dělat. Wi-Fi bude přístupná jenom výjimečně na nějakých akcích, jako je den otevřených dveří, aby jsme vypadali, že máme Wi-Fi. Víš, že nejbližší Wi-Fi je 3 kiláky od nás? Tak jo, děcka, otevřete si atlas na straně. Strana 50. západní Asie. Budeme probírat Irán. Tome ve škole se nejí. Ale já mám hlad. Nezajímá mě to, schovej to. Tak jo, co víte o Iránu, kromě toho, že zní jako Irák? No, tak jsem to zkusil. Zeměkoule. My. Asie. Austrálie. A tady někde je Irán. A jak jsem říkal, hned vedle něho je Irák. A... Je, tuška! A nachází se teda oba dva v jihozápadní Asii. Už je mám. Tak jo, dobrý den. Už se posaďte, vytáhněte si papíry. Dneska si dáme opakování z prvoku. Skupina A, B, A, B, tak jako vždycky. Bude to na 15-20 minut. Jsou tam věci jak ze sešitu, tak z učebnice, kterou nikdo nemáme, ale prostě je to tak. Bude to kapitola 11 až 16, prostě jednoduché. Kdo se na to učil, tak to napíše. Připraveni? Jo. V první řadě, já jsem pan profesor Barták, ale vy mi můžete říkat pan profesor Barták. A pokud někdo z vás bude mít nějaký problém, tak může přijít přímo za mnou, všichni víte, kde mám kabinet, já vám s tím pomůžu. Byl bych rád, kdyby nikdo z vás ve třídě nenosil kapuci, je to docela neslušné. Neslušné. A taky bych byl rád, kdyby nikdo z vás ve třídě nejedl. Nejedl. Prosím tě, můžeš přestat? Yeah. Do hajzlu! Tak jo všichni, měli jste si vypočítat příklady až po stranu 20 a... Pane profesore! Jo, Marku? Pardon, já jsem dělal příklady až po stranu 32. Marku, to je skvělý, to si zaslouží jedničku. Ne, to nemusíte, to byla moje chyba. Ne, tohle je práce navíc, takže jednička. A dneska bychom teda měli probrat vzájemnou polohu přímek a vzájemnou polohu přímky a... Pane... Jo? Pane profesore, teď je 12 hodin a já bych si měl vzít ve 12 vitamíny. Jo, jasně. A pane profesore, nechcete taky, je to A až Z. A...
Díky moc, ale nechci. A pane profesore, já jsem se chtěl jenom zeptat, teda já vím, že se vás na to ptá asi každý, ale co používáte za gel na vlasy, protože vypadají fakt skvěle. Vlastně se mě na to ještě nikdy nezeptal, ale já jsem si je teď 2 týdny nemil. Tak já to zkusím taky. No a příští středu bychom si s tou mohli napsat test, to je na moje narozeniny zrovna. Je, tak moje mamka vám upeče dort. Marku, to nemusí být, ale děkuju. Tak jo, to bude teda dneska všechno a nashledanou. A pane učiteli, zapomněl jste nám dát domácí úkol. Jo, máš pravdu, Marku, díky za připomenutí, takže za domácí úkol strana 32 až 48. Kluci, sundejte mě, já už to nikdy neudělám.